hlavní rozhodčí utkání je pan Rod Miroslav. Jako, my jsme se měli samozřejmě s cílem s tím, že jsme tady chtěli minimálně bodovat. Na začátku, ve třetí, v pátý minutě, a nevím, kolikátý to bylo, tak jsme úplně propadli ze standardní situace, přitom jsme na to byli připraveni. Takže to mrzí, mohlo to mrzet daleko samozřejmě víc. Nakonec jsme šťastně vyrovnali. Na konci, myslím, že jsme si to i zasloužili za aktivitu, prostě hlavně v druhé půli. A myslím si, že to utkání prostě skončilo asi spravedlivou remizou, no, že soupeř měl šance, my taky, takže jako myslím si, a my jsme spokojeni, my jsme se měli probo, takže jsme spokojeni. No, tak hodnocení samozřejmě momentálně 5 minut po zápase, ve chvíli, kdy dostaneme góla v 89., kdy máme postavenou obranu, tak se mi hodnotí špatně. Na druhou stranu prostě náskok zůstal 4-bodový, tak musíme být pokorný. Bráník je samozřejmě jedno z nejlepších mužstev v této soutěži. Na druhou stranu, po tom, co jsme dali góla pátý v sedmý minutě, tak ten zápas musí je rozhodnout. Napočítal, že vyhrajeme už větším rozdílem, protože tu kvalitu máme a kluky jsme na to připravovali, a pokud se nám naskytne kvále příležitost, že vedem od začátku utkání, tak to utkání musíme dovést a počkat si na soupeře. Samozřejmě jsme nikam nepospíchali, neotvírali jsme hru, ale málo druhých balónů získaných. Hrozná škoda, ten zápas byl hrozně nervózní, samozřejmě i od bráníků. Kazily se na obě dvě strany balony, který s normálním, nebo v uvozovkách v normálním zápase se nekazily. Ten tlak vyvrcholil tak, že nás bylo přibližně 5 na 6 před vápnem, nahouštěný prostor. Ondra Maneš krásně průnikovku mi tam poslal, já jsem stál na offsideové hranici. Levý horní vingl, gól 1-1, radost pro nás. Byla to klasicky standardka, s kterou občas dáváme prostě z levý gól, konkrétně já. Obranci se mnou nešel, možná tam mohli vyletět i golman, ale pro nás, bohu dík, pro ně bohužel, jsem to trefil a spadlo to tam, díky bohu. No tak samozřejmě, já jsem už před sezónou říkal, avizoval, že nic jiného mě nezajímá než postup, protože jsme tam minulý rok dávali ten tým dohromady tak, aby byl schopný následující sezóně jako nynější sezóně postoupit, takže samozřejmě na ten postup pomýšlím a chceme postoupit. Samozřejmě tam mrzí nějaký ty remízy, no, jakoby remíza na Slivenci, remíza v Lipencích a tak dále, tyhle ty remízy mrzí, kde jsme měli jasně vyhrát. No. Asi jasný cíl, já nebudu říkat, že tady končí fotbal, když nepostoupíme, ale byla by urážka to, jak se tomu věnujeme a co tady, jak na to všichni myslíme, pracujeme na to, tak jako postup je priorita. Dělba bodu možná zasloužená, ale nás určitě mrzí, byla to určitě pro nás škoda, protože pro nás ten náskok by tam byl o hodně větší, těch 7 bodů už je docela dost a dostat v 89. nebo v zásadě skoro 90. minutě u nás určitě ztráta.